Milí přátelé, vítejte srdečně u úvodu do druhé neděle adventní. Znovu jsem si uvědomil, jak vzácné je modlit se nad písmem společně. Měl jsem možnost se na tento úvod připravovat s jednou manželskou dvojicí a tak jsem znovu pocítil, jak je to silné, když Bůh nemluví jenom k nám osobně, ale také skrze společenství a společnou modlitbu. Tak vás k ní srdečně zvu, pravdu vzít ten úryvek z Evangelia, který máme teď před sebou, nebát se ho přečíst společně a v tichosti prosit, aby Bůh promlouval skrze mě osobně, skrze druhého člověka a také se potom povzbudit společnými přímluvami a poděkováním, které z toho úryvku vyplývají. A dnes začneme číst Markovo Evangelium, konkrétně tedy úplně ten první řádky, první verše, prvních 8 veršů. A tam vystupuje tedy samozřejmě Jan Křtitel, který ohlašuje příchod Ježíše Krista. Zase mám pro vás připravené 3 momenty, které snad nám můžou pomoci v tom letošním adventu jít trošku víc do hloubky. První moment se týká vlastně prvního slova. Začátek Evangelia o Ježíši Kristu, Synu Božím. My věříme, že Boží Syn je bez počátku nebo je před věky na začátku zrozen. Zrozený, nestvořený, jak říkáme v našem vyznání víry. Ale jeho evangelium má počátek, protože se to začíná všechno tím, že se Bůh vtělil, že se slovo stalo tělem. To znamená, že vstoupil do dějin, že najednou byl hmatatelný, že ho lidé mohli slyšet. A to se skutečně od nějakého momentu rozvídal. A tím Bůh spustil Boží Syn, který se vtělil, spustil veliký proces, začátek Evangelia, začátek radostné zprávy, která vlastně trvá od toho momentu až do této chvíle. A potom tento veliký začátek Evangelia, který je tedy Ježíšovým vtělením, má v sobě ještě mnohé další jiné začátky. Konkrétně začátek Markova evangelia, tedy kdy Marek ve svém srdci poznal tu obrovskou sílu a uvěřil, že Ježíš je Boží Syn. Ten moment, kdy vzal tedy nějaký nástroj na psaní a papyrus a začal to sepisovat. Každý z nás, když věříme, tak možná můžeme najít v našem životě takový začátek evangelia, kdy se mě opravdu Bůh dotkl, kdy jsem rozpoznal, že je pro mě evangeliem, tedy radostnou zprávou toho, že jsem opravdu zachráněn, ne vlastní silou, ale milostí, kterou mi Bůh přináší. Advent je doba, kdy si tento začátek evangelia připomínám a jsem zván, abych ho znovu prožil. Tento advent má být znovu začátkem evangelia, kdy jdu víc na hloubku, kdy jdu víc do hloubky. Také možná nás to vede k tomu, že mnozí lidé v naší společnosti žijí zatím bez tohoto evangelia. Evangelium ještě u nich nezačalo a nezačne nikdy jindy, než v těchto dějinách, v tomto čase. A Ježíš a Jan Křtitel tedy dnes nám říká, že ten čas je příhodný. A možná můžeme tedy tuto neděli hlouběji a víc prosit za naše nevěřící přátele, kteří žijí bez evangelia, aby, je-li to Boží vůle, aby se pro ně tento advent stal začátkem evangelia. Velmi konkrétně. A třeba k tomu máme posloužit jako Janové křtitelé, že nějakým způsobem pozvou z toho jejich života a že v našem životě a v našem vyprávění zaslechnou tu velikou zprávu o evangeliu. Tedy začátek evangelia. Veliká událost, zahájení procesu, kdy Bůh se ve svém Synu rozhodl navštívit a naše lidské dějiny. A druhý moment, Jan Křtitel začne kázat, káže na poušti mimo Jeruzalém. To znamená, když ho chce někdo slyšet, tak se musí z toho Jeruzaléma zvednout a jít za ním do té pouště. Musí opustit ty ulice, ve kterých chodí nakupovat, kde chodí do školy, do práce, ty své vyjeté koleje. Musí se nechat trochu vyosit a odejít z města, kde žije.
Tohle je pro nás dalším velkým pozváním adventu. Abychom si udělali čas k tomuto výjití na poušť. Abych dokázal se na ten svůj Jeruzalém, Jeruzalém svého života, na to své městečko podívat z nadhledu. Vždycky to znamená, že ztratím opěrné zdi, ty hradby toho města nebo známost té vesnice a mám tedy jít tam, kde normálně nežijí. A tak jako v té době Jana, tak mě tam zve vždycky někdo, kdo je na první pohled tak nějak zvláštní, možná bychom řekli až divný. Když se podíváme, jak Jan je popisován v evangelii, že vypadal, tak je to vždycky nějak provokující. Možná, že bychom to nečekali, kdo je pro nás Janem Křtitelem, kdo nás vyvádí z těch našich větých kolejí a vyvádí z těch našich Jeruzalémů, ale buďme k tomu pozorní, zaslechněme tento hlas volajícího na poušti a mějme odvahu vyjít trochu mimo ty naše stereotypy. Možná celá ta naše teď prožívání pandemie je něco, co nás z toho pohodlného Jeruzaléma vyvádí na poušť, kde mnoho věcí nemáme. A možná, že tam tedy můžeme nějak hlouběji zaslechnout a vidět svůj život tak, jako v tom Jeruzalémě těžko. Zajímavý detail, Jan káže v přírodě, ve volné přírodě. Nekřtí kapkami vody, ale křtí ponořením do řeky. Tady ta jeho opravdovost, to, že on je opravdu prostřed přírody a ta znamení promlouvají a nechá, on je opravdu potřebuje tu řeku, potřebuje, aby ti lidé zakusili, jak jsou mokří, jak opravdu se potápí do té řeky, která samozřejmě symbolizuje strach, smrt a tak dále, tak možná i to můžou ty naše bohoslužby, naše modlitby v rodinách, když nemůžeme třeba do kostela a jsme tady vyvedeni z toho stereotypu a modlíme se třeba v přírodě. Možná to paradoxně může být právě tento advent hodně silné. Poslední moment, řekl bych úlevný. Jan, který to tedy všechno dá do pohybu a který opravdu jako promluví druhým do života, tak na konci říká, za mnou přichází mocnější než jsem já. Jaká je to úleva, když zjišťuji, že za mnou přichází někdo mocnější, že já nemusím být tím nejmocnějším ve svém životě, že můj život není jenom v mých rukou a já nemusím těmito rukama, nemusím ho celý obhospodařit, nemusím ho zachytit, nemusím se snažit o tu svoji životní cestu a je to jenom všechno ve mně. Když toto dělám, tak je to strašně vyčerpávající, protože si uvědomuji, jak jsem bezmocný nebo málo mocný a jak nejsem schopný život svůj nebo své rodiny, někoho, koho mám rád, jak nejsem schopný obhospodařit, zajistit, dobře nasměrovat. Jan není pecivál, který si tedy řekne, tak já to nedokážu, ale není to ani člověk, který žije ze své síly. On dává veškeré své schopnosti a svůj život, dává tomu poslání, ale na konci říká, ale je tady něco, co mě převyšuje. Já jsem jenom nějakým způsobem ukazatel dál a je tu někdo mocnější. Možná, že teď prožíváme věci těžké, možná smutné, anebo i radostné a velké, ale zároveň i ty radostné a velké nám můžou nějak ukazovat, jak si nestačíme, nebo jak na to nestačíme. Jak se nám to vlastně vymyká z našich rukou. Jan Křtitel spustil proces, měl odvahu ho nedržet ve svých rukou, ale opravdu dalece přesáhnout svůj život. Spustit proces, který vlastně trvá až do dneška, to nějaké hlásání evangelia, a rozhodně to není ohraničené v nějakém jeho prostoru. Vymklo se mu to z rukou tím posvátným způsobem. A on z toho nemá strach, protože cítí, že je tady někdo mocnější. Neděle, myslím, že je také k tomu, abych opravdu prožil ve své modlitbě, že přichází někdo mocnější, než jsem já. Že jsem pozván, aby dělal velké věci. Spouštěl velké procesy. Dával do pohybu věci podle svého povolání, ať už je to v rodině, nebo v nějakém třeba zasvěcení. Ale v tom všem nejsem já ten nejvíc nahoře. Ale je tady někdo mocnější, než jsem já a jemu to mohu svěřit. I tohle to chce čas. Přes týden na to možná čas úplně nemám. Neděle může být moment, kdy opravdu otevřu svoje dlaně,
Uvědomím si, co všechno krásného dokážu, uvědomím si taky, kde na to nestačím a prosím, aby přišel ten mocnější. Tak nám přeji společně hezkou neděli a ať nám Pán žehná.